Čau lidi, vidíte u dalšího videa na kanále Autofakt. Dneska tady máme další ze série další speciality. Dneska je pátek, jsem tady zase ráno, takže doufám, že pojede něco dobrýho a můžeme jít na to. Yeah.
Hele. Ne? Tak to bych se natočil z kány, která jezdí na Krudim pravidelně. Jo, a tamhle je ještě dům. No ty, tohle by mohl být konec tohohle videa. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr, nebo napište nějaký hezký komentář. Já se s váma loučím a příště zase čau.